přímo z toho senzoru. Je to simulace nad modelem, který tam v tom senzoru po kvantizaci dneska je. Čili takhle se to chová potom na testovací sekvenci. A to malinko posunulo, ale nevrát to lidi kolkuje. Jestli máte nějaké dotazy na nás? Že by se lepší se lepší na obliči, bude spíš na lidi nebo na hlavu? Ne, na lidi. Ono je to vlastně ramena a hlava, ale je to z libovolné pozice, co není to obličej, ze zadu to vede taky. Tak. My jsme vlastně v průběhu těch let, co se tím zabýváme, jsme přešli od celé postavy, až teda jenom k postavě někde řekněme od rameny nahoru. Je to z toho důvodu, že zákazník se, aby to detekovalo sedící lidi. Nebo lidi, kteří jsou různě zákrytů a tak. Je to, jak se tomu říká, no. Získali jsme to, že líp detekuje předící lidi a zase jsme přišli o nohy a o nějaký příznak, který je nespoň, takže samozřejmě díky tomu má možná výstalek těch poplatků někde jinde. Hodně ráda to má kytky, případně opěradla oživlí a takový věc. Potom proti tomu bojuje tím, že tam je pořád ještě i v téhle nové verzi, je tam ta část toho motionu, která se má postavit o to, když tam třeba postavíte fotku Regana, tak aby tam nebyl celou dobu. Tak tam je to dobře vlastně, tam je to docela efektáčku, to nějaké vaše dílo, tak jak je to flexibilní? Prostě tady, že to jo, přetrénujete, tak ty parametry to jako je v pohodě, ale za půl roku jsem že ukázal, že je vlastně nějaká lepší architektura, tak jestli to znovu budete muset předělávat, nebo... V tuhle chvíli umíme konvoluční sítě, nebo konvoluční vrstvy, nějaký velikosti, to vám teďka z hlavy neřeknu. Nicméně v podstatě libovolnou konvoluční vrstvu umíme, fully connected ne, ale nebyl by asi zase takový problém je vydělat, takže... Teďka jsme tam schopni dát jakýkoliv model, který je vyložený na konvoluční sítě. Takže třeba s tím hardwarem, tam teda nejsem hodný, takže možná se tam hloupě, ale asi